Děkuji.
sebou. Razíceme slavy tuto mši svatou, jež letá neděle postní, neděle letáve, proto i dnes máme v duchu té očekávané radosti Velikonoc jinou liturgickou barvu, máme barvu růžovou, kterou používáme pouze dvakrát v roce, a to na neděli letáve a na neděli gaudete. Třetí neděli adventní a čtvrtou neděli postní. A my chceme tuto čtvrtou neděli postní prožít ve zvláštní situaci, kdy více nemůžeme, než můžeme, a svěřit Pánu všechny své obavy, protože ta úvodní antifona nám říká, co nás čeká, pokud mu budeme důvěřovat. Váš zármutek se promění v radost a budete nasyceni ze zdroje útěchy. A tak Pánu svěřme všechno to, co nás tíží a trápí, a prosme ho, aby vstoupil do všeho, co prožíváme, a dal nám sílu přijmout i tyto chvíle, které máme prožít v poslední době jako příležitost k setkání s ním. Byl jsi poslán uzdravovat duše, Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Přišel jsi pozvat hříšníky, Kriste, smiluj se nad námi. Kriste, smiluj se nad námi. Stále se za nás přimlouváš u Otce, Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Modleme se, Bože, bys poslal na svět svého Syna a jeho prostřednictvím uskutečňuješ naše vykoupení. Oživ míru svého lidu, abychom se s oddanou zbožností připravovali na velikonoční svátky. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje Bůh po všechny věky věku. Amen. Čtení z první knihy Samuelovy. Hospodin řekl Samuelovi, naplnil svůj rok olejem a jdi. Posílám tě k Jeseovi, Betléma, protože jsi si vyhlédl krále mezi jeho syny. Když Samuel přišel a spatřil Eliama, řekl si, jistě tenhle je před Hospodinem jeho pomazaný. Hospodin však řekl Samuelovi, nevšímej si jeho vzhledu ani vysoké postavy, neboť ho vylučuj. Nedívám se totiž jako člověk. Člověk soudí podle zdání. Hospodin vidí do srdce. Jese předvedl před Samuela sedm svých synů, ale Samuel řekl, mezi nimi Hospodin nevyvolil nikoho. A zeptal se, jsou to již všichni chlapci? Jese odpověděl, ještě je nejmladší, ten pase stáda. Samuel tedy řekl Jesovi, pošli pro něho, neboť neseteme jídlu, dokud sem nepřijde. Poslal tedy a uvedl ho. Byl plavovlasý, s krásnýma očima a milého vzhledu. Tu řekl Hospodin, nuže, pomaž ho, to je on. Samuel vzal ruku s olejem a pomazal ho uprostřed jeho bratů. Od toho dne i nadále působil s Davidem Hospodinův duch.
postrádám. Dává mi prodlévat na svěžích pastvinách. Vodí mne k vodám, kde si mohu odpočinout. Občerstvuje mou duši. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Vede mě po strávných cestách pro svoje jméno. I kdyby šel temnotou rohotve, nezaleknu se zla, vždyť ty jsi se mnou. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Tu je i a tvá hůl, ty jsou má útěcha. Prostíráš pro mne stůl, před zraky mých nepřátel. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Hlavu mi mažeš olejem, má čiše přetéká. Štěstí a přízeň mě provázejí po všechny dny mého života. Přebývat s ním v Hospodinově domě na dlouhé, předlouhé časy. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři, byli jste kdysi tmou, ale teď jste světlem Pána. Žijte jako děti světla. Ovoce toho světla totiž záleží ve všestranné dobrotě, spravedlnosti a v životě podle pravdy. Zkoumejte, co se líbí Pánu, a nemějte žádnou účast v těch neplodných skutcích tmy. Spíše je veřejně odsuzujte. Vždyť člověku je hanba už jen o tom mluvit, co ti lidé potají páchají. Všechno, co se odsoudí, ukáže se v pravém světu. Všecko, totiž na co se vrhne světlo, je potom zřejmé. Proto se říká v písmě: probuď se, vzpáči, vstaň z mrtvých a Kristus tě oslaví. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Chvála tobě, Kriste, Pane věčné spásy. Chvála tobě, Kriste, Pane věčné spásy. Já jsem světlo světa, pravý Pán, kdo mě následuje, bude mít světlo života. Chvála tobě, Kriste.
člověka, který byl od narození slepý. Jeho učedníci se ho zeptali: Mistře, kdo zhřešil? On sám nebo jeho rodiče, že se narodil slepý? Ježíš odpověděl: Nezhřešil ani on, ani jeho rodiče, ale mají se na něm zjevit Boží skutky. Musíme konat skutky toho, který mě poslal, dokud je den. Přichází noc, kdy nikdo nebude moci pracovat. Pokud jsem na světě, jsem světlo světa. Po těch slovech plivl na zem, udělal ze sliny bláto, potřel tím blátem oči a řekl mu: Jdi se umýt v rybníku Siloe. To slovo znamená poslání. Šel tam tedy, uměl se, aby se vrátil, viděl. Sousedé a ti, kteří ho dříve viděli žebrat, se ptali: Není to ten, který tu sedával a žebral? Jedni tvrdili, je to on, jiní říkali, není, ale je mu podobný. On jim řekl: Jsem to já. Ptali se ho tedy, jak to, že vidíš? On odpověděl: Člověk jménem Ježíš udělal bláto, pomazal mi oči a řekl: Jdi k Siloe a umýj se. Šel jsem tedy, uměl se a vidím. Ptali se ho, kde je ten člověk? On odpověděl: To nevím. Přivedli toho bývalého slepce k farizeji. Ten den, kdy Ježíš udělal bláto a otevřel mu oči, byla zrovna sobota. Také farizeové se ho znova vyptávali, jak nabyl zraku. On jim odpověděl: Přiložilo mi na oči bláto, umyl jsem se a vidím. Někteří farizeové říkali: Ten člověk není od Boha, protože nezachovává sobotu. Jiní ale namítali: Jak by mohl hříšný člověk dělat takové zázraky? A nemohli se dohodnout. Znovu se tedy ptali toho slepého: Co ty o něm říkáš, když ti otevřel oči? On odpověděl: Je to prorok. Židé však tomu nechtěli věřit, že byl slepý a že nabyl zraku, až si zavolali rodiče toho uzdraveného slepce a zeptali se jich: Je to váš syn, o kterém vy říkáte, že se narodil slepý? Jak to, že teď vidí? Jeho rodiče odpověděli: Víme, že je to náš syn a víme, že se narodil slepý. Ale jak to přijde, že teď vidí, to nevíme. A kdo mu otevřel oči, to my nevíme. Zeptejte se je. Je dospělý a mluví sám za sebe. To jeho rodiče řekli, protože se báli Židů. Židé se už totiž usnesli, aby každý, kdo Ježíše vyzná jako Mesiáše, byl vyloučen ze synagogy. Proto jeho rodiče řekli: Je to dospělý, zeptejte se jeho. Zavolali tedy ještě jednou toho bývalého slepce a řekli mu: Vzdej Bohu chválu. My víme, že ten člověk je hříšný. On odpověděl: Zda je hříšník, to neví. Ale vím jedno, že jsem byl slepý a teď vidím. Zeptali se ho tedy, co s tebou udělal, jak ti otevřel oči. Odpověděl jim: Už jsem vám to řekl, ale jako byste to neslyšeli. Proč to chcete slyšet znovu? Chcete se snad i vy stát jeho učedníky? Osobili se na něj: Ty jsi jeho učedník. My jsme učedníci Mojžíšovi, my víme, že k Mojžíšovi mluvil, o tomhle však nevíme, odkud je. Ten člověk jim odpověděl: To je skutečně divné, že vy nevíte, odkud je, a otevřel mi oči. Víme, že hříšníky Bůh neslyší, ale slyší toho, kdo je zbožný a plní jeho vůli. Od věku nebylo slycháno, že by někdo otevřel oči slepému od narození. Kdyby tento člověk nebyl od Boha, nic by nedokázal. Řekli mu: V hříších se celý narodil a ty nás chceš poučovat a vyhnali. Ježíš se dověděl, že ho vyhnali, vyhledal ho a řekl mu: Věříš v syna člověka?
kdo je to, pane, aby v něho uvěřil? Ježíš mu řekl, viděl jsi to. Je to ten, kdo s tebou mluví. On na to řekl, věřím, pane, a padl před ním na kolena. Ježíš prohlásil, přišel jsem na tento svět soudit, aby ti, kdo nevidí, viděli, a kdo vidí, oslepl. Slyšeli to někteří farizové, kteří byli u něho a řekli mu, jsme snad i my slepí. Ježíš mu odpověděl, kdybyste byli slepí, neměli byste hřích. Vy však říkáte, vidíme, proto váš hřích trvá. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Mezi dnešní dlouhé evangeliu nás chce poučit o jedné důležité věci, a to je hřích pýchy, kterou měli ve svém srdci farizeové, kteří sice viděli spoustu věcí, měli uzdravení slepého, a přesto odmítli uvěřit v to, že ten, který to učinil, je syn Boží. V našem životě se to stále opakuje znovu a znovu, protože Ježíš na závěr říká výstrahu, vy říkáte, že vidíte, proto váš hřích trvá. Mnoho lidí se tváří, že vidí, že jsou ti lepší, že jsou ti dokonalí, a přesto odmítnou některé své souvěrce, některé své bratry ve víře. Někteří dokonce říkají, ano, my vidíme a tváří se, že jsou lepší než všichni ostatní, a přesto se chovají jako nepřátelé Kristova kříž. Tím, že mají zatvrzelé srdce, že nedokáží milovat, ale především, že nemají vnitřní pokoru a nedokáží přijmout Boha. A Bůh ve chvíli, kdy vidí tady takovéto skutečnosti, tak často dopouští věci, které by člověka mohly a měly přivést vnitřní pokoru. Prožíváme období, které není vůbec jednoduché. Je to období, kdy si najednou uvědomujeme, jak některé věci, které jsme brali jako samozřejmost, samozřejmostí vůbec nejsou. Ještě nedávno jsme mohli dělat spoustu věcí a přesto jsme byli nespokojeni a nešťastní a dívali jsme se k sousedovi, kde přeci ta tráva je zelenější a lepší, a naříkali jsme nad tím, co všechno nemá. Nevážili jsme si těch věcí, které nám Bůh dá. Nevážili jsme si ani takových základních věcí, které máme, jako to, že můžeme přijít na mši, že můžeme být ve společenství farnosti, že můžeme být jeden z druhých. Tak jako by nám Bůh tím, co prožíváme, chtěl říci, to není samozřejmé. To je dar, který máte, a dokud si ho nebudete vážit, tak vám tento dar nebude dán. To je potřeba si uvědomit a nad tím je potřeba se zamyslet, protože to, co prožíváme, přišlo do postní doby, která má být dobou, ve které prožíváme očištění od toho, co nám brání v plném společenství s Bohem a v plném společenství s člověkem. Brání nám v tom, abychom prožívali svůj život jako dar, který nám Bůh dává, jako dar jeho nekonečné lásky, ve kterém nás k lásce povolá. Víme, že Ježíše, když se ptají na první a největší přikázání, tak říká, je potřeba milovat Boha, svého Otce, celým srdcem, celou myslí a celou svou silou. A víme, že tato láska se může projevit jenom v konkrétních skutcích, které konáme. Svatý Jakub říká, ukaž mi svou lásku, která je ve skutku, a já ti se svých skutků ukážu. Bůh po nás chce, abychom se učili tomu, co Ježíš připomíná, a to je jeho lásce, která je milosrdná a která dává příležitost a šanci každému člověku. Pan Ježíš dokonce farizeům říká, musíte se naučit to, co říká písmo, milosrdenství chci a ne oběť, poznání Boha je víc než celo. A tak se snažíme i tu zkušenost, kterou teď máme, prožívat jako příležitost k setkání s Bohem a k očištění se od všeho toho, co nám brání, abychom Boha viděli takového, jaký je. Abychom mu věnovali čas
společnosti, ve kterém máme konečně příležitost ke stišení, k nalezení Boha ve svém srdci, pozvání Boha tam, kde jsme s ním nepočítali, pokornému vyznání, ano Pane, já vím, že jsem zřešil, ale já také vím, že ty jsi nekonečně milosrdný a že když budu v tvé blízkosti, tak mi dáš dostatek síly, abych byl lepší. Doba, kterou prožíváme, je doba velké zkoušky, ale také velkých milostí. Víme, že svatý apoštol Pavel v listě Římanům říká, kde se projevil hřích, v míře daleko větší se projevila moc. A tak prosme, abychom to, co prožíváme, brali skutečně jako čas milosti, jako čas setkání s naším Pánem, jako čas setkání s tím, který chce vstoupit do našeho života zcela novým způsobem, který nám chce dát příležitost, abychom si vyzkoušeli pravdivost toho, co nám Ježíš přislíbil, když říká, tam, kde se dva nebo tři setkají ve jménu mém, já sám jsem uprostřed nich. Když se právě rodiny stávají místem, kde Kristus bude ten, který je uprostřed nich. Protože jestliže objevíme Kristovu přítomnost, jestliže s ní začneme počítat, pak se nemusíme bát. Protože platí to, co říká svatý apoštol Pavel, je-li Bůh s námi, kdo proti nám, ale také jistě Filipan nám říká, že všechno můžeme v tom, který nám dává sílu. Bůh skrze Ježíše Krista říká, nebojte se, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Já jsem vítěz nad tímto světem. Ale záleží jenom na nás, zdali ho necháme vítězit skrze naši víru v jeho moc. Vyznejme nyní společně svou víru. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncem Pilátem, byl ukřižován, umřel i pohřben, sestoupil do pekel, třetí dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatý, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Drazí Boží slovo vnáší světlo do našeho života. Jako děti světla volejme nyní k Bohu našemu Otci. Bože náš Otče, přijmi prosby, které ti s vírou předkládá. Upevňuj ve své pravdě život církve, aby byla světlem národů. Prosíme tě, Krista. Uzdrav pokřtěné, kteří se svou vinou stali duchovně slepými. Prosíme tě, Krista. Ukaž se světu ohroženému válkou a násilím jako světlo, které vítězí nad zlobou a nesnášenlivostí. Prosíme tě, Krista. Daruj lidem dnešního světa schopnost vítězit pravdou
veřejné blaho, chraňme před nákazou, každým hříchem, každým zlem a každou nemocí. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi také úmysl této mše svaté, kterou obětujeme za rodiče Heinrichovy děti a Heinrichovu a živou rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Schlédni do našich srdcí, vyslyš úmysly v nich ukryté a naplň si to, co prospěje naší spáse a přispěje k tvé oslavě. Prosíme tě, vyslyš nás. Otče, ty jsi poslal svého syna, aby přemohl hřích a smrt. Dej, ať všichni máme podíl na světle tvého života, v krstu našem Pánu, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje, Bůh po všechny věky věku. Amen. Požehnaný si, Hospodine Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný si, Bože, požehnaný si, Hospodine Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce. A stane se nám nápojem duchovým. Požehnaný si, Bože na věky. Se, drahé sestry a drazí bratři, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě a spáse světa. Bože, přinášíme s radostí tyto dary a pokorně tě prosíme. Dej nám účast na oběti, která je trvalým zdrojem naší síly a přináší spásu celému světu. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme jej u Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je důstojné a spravedlivé. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je světlo, které přišlo na svět, aby ti, kdo v něho věří, nechodili v temnotách. Skrze něho jsme uzdravováni ze slepoty hříchu, skrze něho se ve křtu stáváme syny světla a proto tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebeský země stoupný tresa. Oh,
svatý Bože, silotný chvály miluješ lidi a stále provázíš na jejich životních cestách. Pravdě je požehnaný tvůj syn, je zde mezi námi a shromažďuje nás v hostině lásky. Jako kdysi učeníkům putujícím do Emaus, tak dnes i nám otvírá písmo a láme chléb. Proto tě, dobrotivý Otče, prosíme, sešli svého svatého ducha, ať osvětí dary chleba a vína, aby se nám stali tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on poslední noc před svým utrpením vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dával ho svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, pronesl modlitbu chvály a díku, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Dobrý Otče, slavíme památku Krista, tvého syna a našeho spasitele. Ty jsi o utrpením a smrtí přivedl slávy vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Schlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve, je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolévá svou krev, a tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastní na tomto stole stáváme živými údy Kristova těla. A když máme účast na tomto tajemství, prosíme tě, všemohoucí Otče, oživuj nás svým duchem, ať se podobáme tvému synu. Upevni pouto našeho společenství s papežem Františkem, jeho předchůdcem Benediktem, s biskupem Janem a jeho pomocnými biskupy Josefem a Antonínem, emeritním biskupem Josefem Ranistrem Frankem a ostatními biskupy s kněžími Jánmi a celým svým lidem. Dej, aby věřící uměli poznávat ve světle víry znamení času a ochotně dávali své síly do služeb evangelia. Nauč nás vnímat potřeby lidí, ať sdílíme jejich smutek i úzkost, radost i naději, ukazujeme jim cestu ke spáse a společně s nimi jdeme do tvého království. Pamatuj na naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, i na všechny zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří v tvář a ve vzkříšení daruj plnost života. Až jednou skončí i naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova,
teď je s blahoslavenou Bohorodičkou Pánu Marii, s jejím snoubencem svatým Josefem, s apoštoly a učedníky, se svatou Máří Magdalénou, svatým Gotthardem, svatou Alžbětou, svatým Janem Nepomuckým, blahoslaveným Karlem, svatým Blažejem a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Pan Ježíš řekl, proste a bude vám dán. Tu věru v toto jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci, jak nás on sám naučil. Otče náš, jen si na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé království je moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ve jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se navzájem uzdravením pokoje. Beránku Boží, který zmýváš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který zmýváš hříchy světa, smiluj se nad námi. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránku. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni mi slovo a má duše bude uzdravena.
jí pomazal oči, šel, uměl jsem se a vidím a uvěřil jsem mu. Modleme se. Bože, ty osvěcuješ každého člověka na tomto světě. Osvěcuji naše srdce světlem své milosti, abychom vždy poznávali, co odpovídá tvé vůli a dovedli tě opravdově milovat skrze Krista našeho Pána. Amen. Razíval jsem v tomto malém společenství a v tom velkém společenství skrze internet jsme mohli oslavit dnešní čtvrtou neděli postní. Víme, že opatření jsou taková, jaká jsou, nevím, jak dlouho budou trvat, ale každopádně se můžeme alespoň takto setkat s Pánem prostřednictvím internetu, televize a vytvořit tak společenství s Bohem, který chce v tuto chvíli být tím, kdo vítězí. Uvědomme si to a snažíme se to prožívat, využijeme čas, který máme pro to, abychom zakoušeli Pánovu přítomnost v těch, kterými nás obklopil, v těch, se kterými se můžeme setkávat v rodinách a v těch nejbližších. Pamatujeme také na to, že každý večer v 8 hodin můžeme vytvořit velké společenství těch, kteří se modlí Paní Marii v modlitbě Ružence a prosí o ochranu, ale také o ukončení té epidemie, kterou prožíváme. Každý den se modlím Růženec a každý desátek obětuji za jednu slavností, aby Bůh byl ten, který chrání, uzdravuje a vede po svých cestách ty, které přijal za své děti a kteří v něho uvěří. Jak už jsme oznámili, tak mše svaté, které budeme slavit v neděli, tak budeme slavit takto do zrušení těch omezení, které máme. Budeme je slavit v tom úzkém kruhu, tak aby mohli mít odsloužení velké Pánu zaplat těm také, kteří nám dávají možnost, abychom mohli tuto mši svatou přenášet. Včera jsme měli pohřeb paní Mařenky Bouličkové a díky Lubošovi se nám podařilo, aby lidi, kteří se nemohli zúčastnit přímo mše svaté, tam mohli být přítomní aspoň prostřednictvím internetu. Děkujeme za tyto příležitosti, které máme, děkujeme za to, co nám Pán dává. Mše svaté, které byly přijaty na tento týden, budou odslouženy, protože já každý den sloužím mši svatou v mé rodině, tak budou odslouženy, bohužel jenom v soukromí, ale na ty mysli, na které byli přijatní, čili na slavnost zvěstování Páně do středu budeme sloužit mši svatou za zemřelou Růženu Filipovou, syna a rodiče, v pátek panca Františka Kukrle, manželku, dceru a živou rodinu. A příští neděli je pátá neděle postní, pokud se něco nezmění, tak se setkáme opět tímto způsobem a budeme slavit mši svatou, kterou budeme obětovat za Antonína, Hermínu a Jindřišku Pluháčkovi a živé rodiny. Přeji vám krásné prožití dnešní neděle, prožívání času, který máme jako času milosti, ve kterém nám Pán dává více času, který můžeme věnovat jemu, více času, který můžeme věnovat těm, kteří jsou kolem nás. Pamatujeme na všechny ty, kteří pečují o nemocné, ale také na všechny ty, kteří nemocní jsou, na všechny ty, kteří jsou v karanténě a nemají to vůbec jednoduché, a také na všechny ty, kteří podlehli této nemoci, aby Pán byl nakonec ten, který i v jejich životě zvítězí, a ti, kteří nás předešli do věčné radosti, aby se mohli radovat tam, kde už není ani bolest, ani pláč, ale kde je věčná radost, kterou Pán nabídl každému, kdo v něho uvěří. A k tomu přijměte Boží požehnání. Pán s vámi. I s tebou. Skloníme se před Bohem a přijměme požehnání. Schlédni Bože na prosby svých věřících, posiluj je, když ve své křehkosti procházejí temnotami tohoto světa. Stále
aby vysvobození ode všeho zla dosáhli nejvyššího dobra skrze Krista našeho Pána. Amen. Ať na vás i na všechny vaše blízké sestoupí, provází vás a posiluje požehnání všemohoucího Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jděme ve jménu Páně. Bohu díky. Pomši svatého Nepřímořitelské svátosti smíření a také přijetí individuálního svatého přijímá. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, jen si trpěl pro nás hříšné, smiluj se nad námi. Svatý Bože, svatý silný,